Tak, paní místopředsedkyně, vy společně s deklarací odpovědného podnikání jste autorkou týdnu sociálního podnikání ve sněmovně, tak co stálo za tou myšlenkou vzniku? Hlavní věc je, že ten zákon o sociálním podnikání potřebujeme. To je úplně klíčové si říct, už tady roky chybí. V minulém volebním období jsem věděla, že to nemělo šanci úplně silnou projít, ale stejně jsem ho předložila, aby ta myšlenka byla ve veřejném prostoru, zase spolu s dalšími. A teďka doufám, že zase i díky té spolupráci, díky tomu, že ke všem akcím zveme co nejvíc dalších, se podaří, aby si tu potřebnost uvědomila ta část sněmovny, která je potřeba k tomu, aby to prošlo. A znova, to není legislativa, která si myslím, že by komukoli vadila. Je to prostě o pomoci lidem se znevýhodněním a o tom rozšíření od zdravotně handicapovaných až k lidem se specifickými potřebami v té sociální oblasti. Je to zákon, který umožní win-win. Něco, co přinese možnost uplatnění, možnost práce jedné straně a potom nějaké služby a výrobky na straně druhé. Ale pořád je to něco, na co tady nebyl čas. Takže mým cílem je, aby i díky týdnům sociálního podnikání, kde to bylo tak přítomné, tolik lidí si osahalo, co to sociální podnikání znamená, tolik lidí potkalo, panely naší výstavy byly přímo před sálem sněmovny, poslanci celý jednací týden to tam potkávali, konečně se nám povedlo mít občerstvení od sociálních podniků v bufetech, takže sněmovna konečně nabízí jídlo upečené, vyrobené v sociálních podnicích a budou samozřejmě ještě ty zmíněné stolečky, čili přímo zase možnost pro poslance se podívat, osahat si ty věci, ty výrobky, pobavit se zaměstnanci sociálních podniků. To bude ještě v lednu, na závěr týdnu. Na tom všem chci říct, že si myslím, že už víc udělat nejde z hlediska osvěty a teďka bude fakt o tom spustit legislativní proces. To napovídá tu další otázku. Program běžel od září do prosince, tak jak hodnotíte tu úspěšnost? Za mě je úžasné, že to téma začíná rezonovat, začínají si toho poslance a poslankyně všímat, ale po těch letech, kdy se tomu věnuju, tak vím, že tohle prostě nestačí. Takže moje přání je, aby poté, co ještě přímo na konci ledna budou mít poslanci a poslankyně ten zážitek v místnosti, která přímo přiléhá k poslaneckému sálu, prostě blizoučko to budou mít pod nosem, to téma, tak aby poté už jsme opravdu měli nakročeno na začátek schvalování. No a zážitek díky vám měla také celá řada sociálních firem a jejich handicapovaných zaměstnanců, které jim jste ukázala, jak třeba funguje sněmovna, tak jak probíhala tato setkání, jak je hodnotíte? To bylo moc krásný a musím říct, že pro mě to byly opravdu dojemné okamžiky, kdy jsem viděla, jak lidi s různými druhy handicapů si užívali, že mohou tam být a to dokonce šli i na místa ministrů, což se normálně úplně neumožňuje při prohlídkách, ale brali jsme to jako, že přimhouříme oko, protože fakt měli takovou nelíčenou radost, že jsem viděla, že to budou mít zážitek na opravdu hodně dlouho.